Dobrý den, já bych vás chtěl všechny přivítat jménem kolektivu Pro zvířata na dnešní akci, která je takovou malou oslavou Světového dne veganství, jak jistě všichni víte. Nebudu vás zbytečně zdržovat, jenom bych vám chtěl připomenout, že se jedná o benefiční akci s dobrovolným vstupným, takže veškerý výtěžek se vstupného i z probíhajícího tetování tady vedle bude využit pro nově vznikající azyl Život na statku bez krutosti. Bez krutosti na statku, naopak, to je jedno. A pokud byste chtěli nám něco přispět, nebo přesně řečeno těm, kteří ten statek, bude tady o něm dneska přednáška, kteří ten statek zakládají, tak kasičku máme na stánku KPZ-ka a teď už předám slovo Martinu Tománkovi, který je členem kolektivu Prázdné truny a družstevní kavárny Tři ocásci. Téma přednášky je velice zajímavé a jsem na ní hodně zvědavý. Jo, děkuji za uvedení, Šluku. A abychom nebyli tak veselí, teď vám to zkazím, to vaše veganství. Když jsem přemýšlel nad tímhle tématem, byl jsem si jist, že naše hnutí má spoustu limitů a když jsem to dával dohromady dneska tu prezentaci, tak jsem se vlastně trochu styděl, protože to byla taková kronika mých vlastních přešlapů, chyb a věcí, které jsem udělal špatně. Takže neberte to ode mě jako nějakou věc, že bych se cítil povýšen a lepší, spíš jako nějaké východisko z toho, v čem jsme, protože vždycky je co zlepšovat a měli bychom určitě provést nějakou reflexi našich aktivit a vůbec našich ideí a myšlenek. Proto je tady ten donekonečna opakující se pan, který vůbec nic neví. A myslím si, že to je do značné míry příznačné pro naše hnutí, že nevíme přesně, jak dosáhnout našich cílů. A možná ani já úplně si tím nejsem jist, ale pojďme si to zkusit načrtnout. První, myslím, že úplně jako ten největší problém je, že nemáme mezi sebou naprosto vykomunikovanou nějakou jako definici toho veganství, co to vlastně veganství je, co to zahrnuje, kdo to vegan je a z čehož plyne spousta problémů. Mám tady tři osobnosti, jeden je pan Watson, zakladatel veganské společnosti ve Velké Británii, mám tady Garyho Jurovského, který je jako strašně profláklý a tady mám pana Čejku, který se zasadil o vydávání jako spousty knih u nás, nebo třeba Věčná Treblinka, nebo Osvobození zvířat, redigovali nějaký knihy jako Zvířata jsou naši bližní. A myslím si, že se jako velmi zasadil o to, aby ty problémy, které tady budeme dneska diskutovat, byly mnohem jasnější. Myslím si, že ta naše definice by měla vycházet z našich cílů a z našich hodnot a z toho, kam chceme směřovat. Ale myslím si, že by to mělo vycházet z nějaké široké diskuze v rámci celého veganského hnutí a ne z očekávání, že vám to někdo sdělí. To by měla být naše vlastní reflexe. Což nás přivádí k tomu, že v podstatě v rámci celého toho veganského hnutí nám chybí nějaká jako slušná vědecká analýza, jak jako sociologická, psychologická, tak jako ekonomická, politická, protože to, čemu čelíme, je velmi komplexní. A zasahuje to jak celou lidskou společnost, tak v podstatě už celý ekosystém živí celé téhle planety. Proto si myslím, že bychom měli provést vůbec kořeny, analýzu kořenů toho, co ta zvířata zotročuje. Protože si nemyslím, že je to nutně jídlo v supermarketu. Není to nutně nějaká karnistická dieta. Je to v podstatě systém nějakých hodnot, které se nám promítají do zákonů, do toho, jakým ta společnost uvažuje a do toho, jak je ta společnost konstruovaná a jakým způsobem dělá ta rozhodnutí. Myslím si, že je i na zvážení vůbec i provést analýzu toho, co se děje v přírodě a jakým způsobem je ničena, protože celý ten náš problém nezasahuje jenom hospodářská zvířata, ale myslím si, že do značné míry celou jako biodiverzitu, všechny ekosystémy. Budu to demonstrovat na dalších slajdech, ale myslím si, že to je věc, která je pro české veganské hnutí málo uchopitelná a příliš se tím nezabývá, ale je to poměrně vážný problém, na kterém Česká republika a my samozřejmě také máme svůj podíl. Což nás jako přivádí k dalšímu problému, do jaké míry jsem nebo nejsem vegan.
A myslím si, že by to mělo, ta analýza by měla jako vyvěrat v nějaké jako závěry a určitě jako jeden z těch závěrů by měl být, co dělat právě teď a tady, co je pro nás jako dostupné, čeho jsme schopni a jakým způsobem můžeme těm zvířatům tu situaci ulehčit, usnadnit. Dejme tomu, mohly by to být nějaké jako reformní závěry v podobě nějakých jako peticí, nátlaku na změnu zákonu. Ale určitě bychom neměli ze zřetele ztrácet ten cíl, a to je jako definitivní a naprosté osvobození všech zvířat na téhle planetě. Což nás ale nepochybně dovede do nějakého jako konfliktu s majoritou, protože to, co zastáváme, to jsou menšinové názory. Ale neměli bychom se toho bát, protože ve chvíli, kdy budeme mít strach z konfliktu, tak budeme přistupovat na jejich kulturu, na jejich argumenty, na jejich pravidla a to těm zvířatům příliš mnoho nepomůže. A myslím si, že kvůli tomu, že nám chybí ta jako nějaká jako analýza, nějaká jako teorie, něco, co bychom se mohli opřít, říct, je to takhle a takhle, postupujeme takto a takto, nemáme ani příliš jasno v tom, jako, co jsme. Protože myslím, že jsme někde na půl cesty mezi jako subkulturou, uzavřenou skupinou, která má nějakou jako vlastní mytologii a nějaký jako svůj příběh, jakým způsobem se vyrovnat s tím zlem, které kolem sebe vidíme, ale zároveň jsme schopni konstruovat takové uskupení a takovou sílu, která by byla schopna to reálně měnit. Což si myslím, že do budoucna budeme mít, protože počty veganů stoupají a v tomhle jsem optimista. A myslím si, že tenhle jako pohyb směrem k tomu, že lidé cítí tu totální nespravedlnost vůči zvířatům z naší společnosti a i nějakou jako touhu s tím něco dělat, tak využít to a zkoušet nejenom transformovat náš jídelníček, ale transformovat vůbec naše vztahy ke zvířatům, ale hlavně transformovat ty podmínky, ve kterých ta zvířata jsou, protože ne vždycky tyhle věci musí spolu souviset. Proto si myslím, že bychom se měli přestat dívat na veganství jako na něco, čím se stanu. A jak dlouho už jsi vegan? A kdy se rozhodneš být veganem? A od včera už jsem vegan. To je podle mě úplně jako hovadina, protože pokud vegan znamená být jako čistý a osvobozený od utrpení zvířat a od vykořisťování všech živočišných druhů na téhle planetě, tak nikdo v téhle místnosti není vegan. To je falešná jako identita. To nemůže nikdy fungovat. Myslím si, že bychom náhled na veganství měli proměnit a vnímat to jako nějaký jako systém správných rozhodnutí a správných kroků, které nakonec povedou k osvobození zvířat. Ale dieta by měla být toho jenom součástí. Jo? Může nás to vést jako k velmi paradoxní situaci, kdy mám pocit, že jsem vegan a pojídám tu správnou veganskou stravu, ale to, co mám na talíři, je reálně tak environmentálně náročné, že ve skutečnosti jsem možná odlehčil nějakým zvířatům ve velkochovech, ale naložil jsem zvířatům někde v Jižní Americe. A to bychom jako neměli ztrácet ze zřetele. To, co musíme dělat, není toužit být lepším veganem, být čistý a být čistý pro zvířata a lehčit svému svědomí, ale dělat opravdu reálné, uskutečnitelné kroky, které opravdu těm zvířatům pomůžou. Myslím si, že zvířata ani tak jako moc jako nezajímá, nakolik se označujeme za vegany nebo za co, ale je spíš zajímá to, v jakých jako podmínkách žijí, na to bychom měli myslet. Často si kladu otázku, jestli to veganství jako takové, ta identita není jako příliš antropocentrická. Jestli my natolik jako nejsme kritičtí vůči té společnosti, že vlastně a vymezujeme se vůči té společnosti, že jsme se nakonec zaměřili na sebe, na lidi a možná spoustě už veganů ani o ta zvířata nejde, což považuji za smutné. A právě proto si myslím, že by bylo dobrý, možná do značné míry, sundat to, ten nápis jako vegan jako z těch triček a snažit se to nějakým způsobem těm lidem podat jako něco, pro co se můžou jako rozhodnout ve formě nějakých jako správných rozhodnutí. Je to nějaká věc, pro kterou se musíte rozhodovat neustále a každý den. A tím, že přijmete nějakou nálepku, tak ten problém není zdaleka ani vyřešen. Což vzhledem k tomu, že jsme chyceni mezi tou subkulturou, mezi tím hnutím, je to takové jako nepříliš jasné a není to, ten tlak na to vytvořit hnutí není příliš silný z řad veganů, nás dovádí k tomu, že většina veganů má pocit, že to osvobození zvířat jim projde přes žaludek. To znamená, že se rozhodnou pro tu správnou stravu, pro ten jako jídelníček, ve kterém není to maso, ve kterém nejsou ty vejce a mlíko a palmový tuk, já nevím, co ještě. A že to jednoho dne
jako jednoho dne, až se takhle všichni jako rozhodnou, tak se stane to, že ta zvířata najednou přestanou být v těch velkochovech. Já tuhle myšlenku považuji nejenom za naivní a nefunkční, ale ve výsledku k tomu, v jakých ta zvířata žijí v podmínkách, považuji to za dost nebezpečné, protože to, čemu čelíme, tak je jako systém ekonomicko-politických vztahů ovlivněných lidskou kulturou. To znamená, že to není to, že v obchodech je nedostatek veganských potravin. Je to o tom, že to lidstvo a vůbec celá ta lidská společnost považuje za běžné a legální mít to maso v tom obchodě a my považujeme za běžné a v pohodě s tím vycházet a nemáme pocit, že bychom měli tlačit na to, že by to mělo být zakázáno, zrušeno, nemáme příliš jako potřebu to nějak jako řešit. Nechali jsme se z mého pohledu do značné míry opít veganským rohlíkem. Proto bych nezaměňoval prostředek, kterým veganská dieta bez pochyby je, a je to užitečný prostředek, protože to je určitá forma bojkotu a mnohokrát v minulosti v podobných konfliktech ten bojkot fungoval, ale není to jediné řešení a nemůže to být jediným řešením, protože jinak se vyčerpáme a ve chvíli, kdy veganství přestane být trendy, tak naše počty začnou klesat a nedosáhne opravdu žádné reálné změny pro ta zvířata. Proto bych byl jako velmi opatrný v tom nahlížet na veganství jako na to, že se rozhodneš nejíst zvířata. Je to jako velmi jako ploché a nemůže to dost jako fungovat. A důsledek tady toho je, že trochu a někteří jako hodně rezignovali na nějaká jako systémová řešení, která jako ve skutečnosti jsou velmi potřebná, nutná a možná jsou do značné míry jediná, která ta zvířata jsou schopná vysvobodit. To znamená, že systém zákonů, systém toho, jak je nahlíženo na zvířata, i vůbec systém zemědělské výroby a obživy obyvatelstva je, co vám budu povídat, jako máte ty informace jako nejlepší, ale tohle se nedá změnit tím, že začnu kupovat veganské výrobky. Protože to vám vysvětlím později, ale rozhodně bych varoval před tím rezignovat na nějaká jako politická řešení. Líbí se mi třeba, že obraz se o to snaží, je to jako velmi chválihodné, ale je to málo, měli bychom se snažit víc a na více frontách. A co s tím jako úzce souvisí, je takový jako totální jako nihilismus a nenávist k lidstvu, protože máme jako představu, že to, co je jako špatně, nejsou ty zákony a tyhle věci, toto jako nemorální, zkažené, nečisté lidstvo, tím, že jsem přijal tu správnou dietu, tak jsem se očistil a je to jako v pořádku, já jsem ten čistý a teď všem budu ukazovat, jak se to má dělat. Mně přijde jako strašně srandovní, že první v podstatě jako etičtí vegetariáni byli Kataři někdy ve středověku v 11. století, měli to dost jako podobně jako to, co tady kritizuju, a nebyli schopni prosadit systémovou změnu. To znamená, že nebyli schopni to hnutí posunout dál. Takže jak to ve středověku bylo, víte, jako nejspíš jako nejlíp sami, někdy až do roku 48 jsme neměli vůbec žádnou jako efektivní ideologii nebo teorii na to, co dělal vlastně s tím zatročením zvířat. Takže před tady jako tou jako nenávistí k lidstvu, které za to může, bych byl velmi opatrný, protože to, do jaké společnosti se člověk jako narodí, jakým způsobem je socializovaný, jaké jsou kolem něj zákony, to je to, co má ten nejpodstatnější vliv na to. A pokud bych já měl nenávidět lidstvo, tak by to bylo ve chvíli, kdyby každý z vás měl nějaký podíl na rozhodování v rámci té společnosti, ale my nemáme jako tolik moci a tolik možností rozhodovat, abychom ty věci ovlivňovali, aby na nás padalo tolik odpovědnosti. Jo, takže pokud jako chceme nenávidět lidstvo, tak to děláme aspoň poctivě a snažíme se o to, aby každý z těch lidí opravdu měl hlas a měl možnost se do té veřejné debaty zapojit. Ale to nás staví před to, že pokud naše menšina veganů bude nějakým způsobem růst a kvalitativně růst, tak bychom v rámci nějakých jako přímějších politických vztahů, nějaké jako přímé demokracie, participace, autonomie, byli schopni opravdu vytvářet reálné podmínky a měnit ty podmínky pro ta zvířata. Proto si myslím, že nihilismus jako je velmi lichý v tuhle chvíli. Důležité je z psychologického hlediska na ten, a já v tom jedu taky, jako ne, vůbec nebudu
si tady jako říkat, že mám všechny rád, jako není to vůbec pravda. Vnímám to jako u sebe jako velký jako problém a nedostatek a jedu v tom taky, ale důležité je si to přiznat. A věřím v to, že jako odpuštění, jak vůči většinové společnosti, jak vůči sám sobě, je klíčem toho, jak se to zbavit a jak začít s tím něco dělat. Taky, když přijdu za babičkou, řeknu jí, že je vrah, nebo za mým kámošem řeknu, že je vrah a že ideálním jako řešením pro environmentální problémy je vyhubit celé lidstvo, tak jak si zcela logicky nedělám jako žádný progres v šíření té myšlenky a nejsem schopný ani pracovat jak s těmi lidmi, nejsem schopný získat pro tu myšlenku, tak vlastně nejsem ani schopný pracovat s tou druhou cílovou skupinou, co ta zvířata, protože všichni jako zůstanou karnisti a budou se cítit dotčení mými jako nenávistnými názory vůči lidstvu. Neříkám, že ty názory nemohou být realistické a oprávněné, ale není to funkční. Ještě další psychologický aspekt téhle věci je, že ve chvíli, kdy se nám vyplaví jako spousta adrenalinu a stresu, tak v podstatě nám to moc nemyslí, popravdě. Takže pokud budeme jako jednat neustále jako v těch jako negativních, nenávistných emocích, tak budeme sami sebe ohlupovat. Je to dané prostě fyziologií našeho těla. Občas mi to tak přijde někdy, když si čtu diskuze na internetu, že pod vlivem jako spousty hněvu a mám to taky, tak lidi píšou jako úplně jako nesmysly. Je to jako zase jako neefektivní způsob jednání. To je, co ten nihilismus zasahuje. A největší problém u toho nihilismu nenávisti je to, z mého pohledu, že to veganství jako takové se otvírá jako různým jako skupinám, které jsou na tom trochu líp než ti nihilisti. Nihilisti nenávidí celé lidstvo, ale tyhle skupiny nenávidí určitou část. Židy, Romy, muslimy, ženy, anarchisty, feťáky, skeťáky. A to si myslím, že jako je mnohem větší problém, protože tohle z mého pohledu jsou fašistické ideologie, které jako historicky mají tendenci se vracet jako k řešením, která byly v minulosti. A to politicky, reálně. Mussolini, jihoamerické vojenské diktatury. Vemte si jakéhokoliv fašistu chcete, vytáhne geniální, skvělou minulost, protože ta současnost je zkažená, všímejme si toho, jo, zkažené lidstvo, ta současnost je zkažená, tady mají někteří veganistické plochy s fašisty. A naším řešením bude, že prostě se k té skvělé minulosti vrátím, ale my vegani se nemáme kam vracet. Tady nic lepšího nebylo a nikdy nebude. Jo? Jakože nikdy nebude, pokud budeme vytahovat tu logiku toho, že někde jako v minulosti bylo líp a tím fašismem a nenávistí a nihilismem nikdy nic pozitivního nevybudujeme. To, co jako musíme udělat, je jako progres jako úplně někam jinam. A mělo by podle mě v našich řadách být jako měl by znít jako velmi silný hlas proti těmto myšlenkám a rozhodně bychom ten nihilismus a tu nenávist měli odmítnout. Jo, to, proč zvířata trpí, není způsobeno tím, že v nějaké afgánské vesnici usekli hlavu 300 telatům šavlí. Jo, je to možná nějaký jako vzorek nějaké barbarství v rámci téhle malé skupiny, ale úplně stejný svinstva se dějou na Slovácku, když opijí berana a pak ho prostě zabijou. A myslím si, že bychom na to neměli jako nikdy jako zapomínat, že pokud budeme stavět na nenávisti a na nihilismu, máme neustále jako takhle jedny dveře otevřené pro rasisty, fašisty a lidi, kteří reálně přináší taková politická řešení, které pro nás, jako pro vegany, nejsou jako vůbec vhodná. Myslím si, že bychom měli promyslet vzhledem k tomu, že do značné míry jsme špatně uchopili ten jako cíl našeho hněvu, to je celé lidstvo, tak bychom měli promyslet, jestli cílem toho našeho hněvu a té naší rozhořenosti by neměl být něco jiného. Jestli to náhodou nejsou zákony, které chrání majitele velkochovu. Jo, pokud teď bychom se všichni sebrali a šli osvobozovat zvířata do velkochovu nebo vyvlastňovali majetek lidí pomocí něhož zabijí zvířata, jestli bychom se nedostali do vězení. Jestli to, co nás jako reálně nedělí od osvobození zvířat, nejsou náhodou ty zákony a ta policie a celý ten systém. Já věřím tomu, že to tak je, protože celý tento systém je postaven na nějaké modle soukromého vlastnictví, do kterého ta zvířata spadají.
Nehledě na to, že celý ten systém funguje tak, že lidé typu Babiš, který je největší majitel velkochovů v České republice, je zároveň oligarchou a koncentruje takové množství moci, že pokud bychom se i teď nakrásně všichni rozhodli, že změníme to, v čem ta zvířata žijí, tak budou proti nám nasazeny jako neskutečné jako mocenské páky, mediální štvanice a další věci. Jako reálně v tuhle chvíli, tím, že jsme dovolili, ale nevím, jestli to v našich silách bylo vůbec změnit, ale tím, že ten Babiš je v téhle mocenské pozici, tak ta zvířata nemají jako příliš mnoho nadějí na to, aby se ten jejich život zlepšil. Jako máme tady a teď u vlády a u moci člověka, který jako neskutečně těží ze zvířecího utrpení. A na tom vydělal to největší množství peněz, na tom udělal to největší množství kapitálu, a který teď proměňuje v tu politickou moc. A druhý problém je, jsou zemědělské dotace a vůbec celý ten systém toho zemědělství. To je důvod, proč nikdy naše představa, kterou jsem taky měl, a teď si za to sypu popel na hlavu, ta naše představa, že pokud všichni budou jíst vegansky, tak to zvířata zachráníme, nebude nikdy fungovat. Nebude to fungovat proto, protože když ten zemědělec neprosperuje, tak je taková jako představa, že by všichni umřeli hlady, kdyby nebylo mlíko, a proto ten jako zemědělec dostane ty dotace. Což je úplně jako špatně. Pokud my chceme osvobodit zvířata, tak bychom měli tlačit na to, aby ten systém zemědělství, a systém dotací a ten systém koloběhu peněz se změnil. Myslím si, že je tady ještě i další problém, který jako vegani nepříliš často reflektujeme, nebo aspoň nepříliš prakticky, je vymírání druhu a vůbec environmentální problémy. Dokonce, není to tak dávno, ale to je moje osobní zkušenost, nevím, nakolik je to četné, jsem se dostal do konfliktu v rámci jedné internetové diskuze, kdy mi bylo vyčteno, že environmentální témata nejsou dostatečně veganská, protože se netýkají veganského jídla. Pokud se podíváme na množství druhů, které už vymřely někdy od roku 1700 do roku 2000 a něco chvilku potom, tak vidíme neskutečný nárůst vymřelých druhů. Je to dané lidskou činností, je to dané různými jako klimatickými změnami, na kterých máme podíl. Ale do značné míry na to má podíl ten ekonomicko-politický systém, o kterém jsem mluvil. Ne-li, jestli na to nemá jako tu úplně nejzásadnější a nejdestruktivnější roli. Pochybuju, že lidé, kteří jako žijí v oblastech, které jsou zasaženy těmihle změnami, jsou s tím příliš spokojení. Ale jsme to my, kteří se proti tomu nebouří, a jsme to my, kteří těmhle lidem ještě stále nechávají moc, a jsme to my, kteří toto ignorují do značné míry. Myslím si, že pro nás, pro vegany, se slevněná cizrna v Lidlu stala mnohem větším tématem, než to, že dnes vymřeli další tři živočišné druhy. A třeba ten hliník, ve kterém je ta cizrna zakonzervována, je také součástí toho problému. A tady máme čísla absolutní. Nevím, jestli to vidíte, ale jsou tady taková čísla jako třeba 13 000, 1000, 340. To jsou zvířata, která v tisících, která zbyla v Africe. Je to úplně jako naprosto jako tristní. A uvádím to proto, protože když se podíváte například na původ vaší čočky nebo fazole, velmi často tam najdete africké země. Politika v těchto zemích je taková, že mají tam diktatury, které jsou udržované firmami, které těží z té situace, a do značné míry jsou to firmy, které právě vyváží soju nebo čočku nebo tyhle věci do Evropy, ať už za účelem krmiva pro zvířata nebo za účelem přímé konzumace. Tak to si můžete koupit v každém druhém obchodě třeba tu čočku, no. Myslím si, že to je taky důsledek, nebo to nevědomí naše je důsledek toho, že máme takovou jako tu představu, že ta jako čočka je jako je v pohodě, že to je jako míň toho utrpení, ale ve skutečnosti to ani není tak jako hodně o té čočce, o tom řízku, jako spíš o těch jako vztazích, které vedou k té čočce, k tomu řízku. A o to bychom se měli bychom se snažit tyhle vztahy změnit. Myslím si, že co nás taky dost brzdí,
A souvisí to s tou subkulturností, protože ve chvíli, kdy vytváříme nějakou subkulturu, máme tendenci se uzavírat dovnitř, tak nás brzdí nějaká jako absence spolupráce s jinými skupinami, kterým tento způsob fungování tohoto systému příliš nevyhovuje. A mohou to být jako různé skupiny, já jsem tam vypsal miliony různých věcí, ať už od náboženských minorit, nebo jako lidí, kteří se snaží o jiný druh osvobození, ale měli bychom si uvědomit, že jako historicky jako hnutí, která se snažila o nějakou společenskou změnu a osvobození zvířat musí být společenské, protože jsme to byli my, kdo ta zvířata uhrl do otroctví. Tak tyto kauzy nebo tyto boje byly většinou úspěšné jako ve chvíli, kdy se začaly propojovat s jinými hnutími. A myslím si, že pro nás, pro vegany, by to bylo velmi prospěšné. A máme s tím i nějakou malou zkušenost ze začátku 20. století. Tohle třeba aféra hnědého psa, díky které se podařilo prosadit mnohem jako drsnější zákony proti vivisekci ve Velké Británii, a proběhlo to jenom díky spolupráci dělníků, feministek a vegetariánů. No a myslím si, že protože jsme na všechny tyhle věci rezignovali, o kterých jsem mluvil, tak nám jako ušel velmi důležitý moment, který mají všechna protestní hnutí, a to je vůbec dynamika celého toho konfliktu. Protože máme před sebou nějakou jako majoritu, která je neslučitelná s našimi hodnotami do značné míry, a my bychom měli vytvořit na tu majoritu tlak, aby ty věci změnila. Většinou, když je nějaký takový problém, tak existují dva proudy. Jeden jako militantnější, radikálnější, který je, a nemusí ani používat násilí, ale tenhle proud je vždycky míň populární v rámci majority, pro nás to jsou masožravci. A pak máme proud, který je většinou vnímán jako více pozitivně, je více nenásilný, volí měkčí metody. A většinou demonstrují tady třeba například Martin Luthera Kinga a Malcolma X. Většinou tahle dynamika vytváří to, že díky těmhle militantním hnutím se ta témata dostávají do médií, víc o tom problému diskutuje se to, ale lidi často z nich mají strach nebo mají od nich odstup a jsou ochotní do koalice a do diskuze s těmi, kteří mají ty metody měkčí. A tihle dva lidé si třeba tohle byli vědomi a začali takhle vědomě spolupracovat na tomto řešení, a oba dva byli posléze zabiti, nepovažují to za náhodu. Myslím si, že ta jejich strategie a taktika byla velmi úspěšná. A myslím si, že bychom to měli dělat tady podobně. Neměli bychom jako se stavět vůči přímým akcím osvobozování zvířat a vůči sabotážím jako k něčemu, co je nelegální, neslušné, co bude většina společnosti odsuzovat. No ano, bude to odsuzovat, ale no a co? Bude to vytvářet prostředí a bude to vytvářet dynamiku, které bychom mohli využít, a mohli by se ke slovu dostat lidé, kteří zdánlivě mají mnohem měkčí metody a nabízejí mnohem v uvozovkách liberálnější řešení. Ale nemusí tomu vždycky tak být. Třeba v rámci boje proti abolicionismu, proti zrušení otroctví, vyhráli jako úplně ti největší radikálové. V rámci boje za ženská práva, za volební právo, za právo žen na majetek, opět vyhrál úplně ten nejradikálnější proud. Takže v tomhle bych nebyl defetista, je tady vždycky nějaká jako šance na úspěch. Ale je důležité mít podle mě tady tu dynamiku dvou proudů, z nich jeden je radikálnější a druhý méně. Bez toho se moc nepohneme. Tím, že se vykašlem na nějaké radikálnější řešení, a tím, že budeme akcentovat tu cestu ty diety, tak jsme se připravili o strašně jako důležitý moment. A v podstatě jsme si uřízli jednu nohu v rámci toho běhu do cíle, kterým je to osvobození zvířat. A myslím si, že aby vůbec celé tohle proběhlo, o čem jsem mluvil, abychom byli schopni ty věci narovnat, tak bych navrhl jedno řešení, které se nám částečně daří, a od kterého bychom se tady a teď mohli jako velmi jako rychle odpíchnout a prohloubit to. A to je vůbec jako nabourávání nějaké představy jako zvířete, nějaké jako celkově té karnistické kultury, a vůbec jako stavět se proti tomu symbolickému násilí, ať už je to na zvířatech, nebo na ženách, nebo na komkoliv jiném. Ale pro nás jsou teď ta klíčová zvířata. Říkám to proto, protože myslím si, že dost věcí, kterým jako vegani čelíme, a tak je na dost jako
úrovni, která je mimo jako racionálno a není to jako příliš jako uchopitelné jako vědomě, protože tam neustále jako probíhá nějaké odmítnutí těch našich myšlenek. A myslím si, že to je do značné míry umocňováno tím, jak ta naše kultura funguje, jak ta zvířata prezentuje, anebo vůbec ty vztahy člověka a zvířete. Myslím, že pokud, a máme na to jako vegani a to máme trochu našlápnuto, pokud by se nám to podařilo nabourávat, mohli bychom zlepšovat i ty věci předtím, o kterých jsem mluvil. Protože si uděláme jako živnou půdu pro tu naši činnost. A teď bych jako možná tak jako drze navrhl nějaká řešení a plynule bych kontinuálně přešel do nějaké jako diskuze vašich připomínek či nesouhlasů. Co s tím máme dělat? Určitě bych se nespoléhal na dietologického mesiáše, a to sice, že nás spasí to, že všichni budeme jíst vegansky. To je asi lichá představa. Konec konců i ten mesiáš Ježíš osvobozoval zvířata z klecí. Toho bych si byl vědom, že pasivismus v žádném případě není možná cesta řešení. Měli bychom formulovat příčiny, ale jako pregnantně formulovat příčiny, protože bez té pořádné analýzy se nikam moc nepohneme. Zotročení zvířat. Měli bychom najít efektivní prostředky, protože se ukazuje, že v rámci současného ekonomicko-politického nastavení ten bojkot přes tu dietu není příliš efektivní, nezlepšuje to příliš těm zvířatům ten život. A nebo je, a vůbec už je neosvobozuje. A rozhodně bychom neměli jako uhýbat z toho cíle a tím by pro nás podle mě mělo být osvobození zvířat. Pokud můj cíl je největší množství veganských výrobků v supermarketu, tak je to skvělý, mě to třeba život ulehčí, ale je to jako velmi antropocentrický pohled, protože to moc neulehčilo život těm zvířatům. Je to opět cíl, který je zaměřen na mé lidské potřeby a nejsem si úplně jistý, jestli potřebuju další sojovou smetanu nebo další zakysaný sojový sýr nebo něco takového. Mně to už stačí docela tak, jak to je. Já už bych jako se posunul někam dál. A možná, když přestaneme nenávidět celý svět a celé lidstvo, zjistíme, že máme nějaké jako, nějakou společnou řeč v té kritice toho, co se tady děje. Protože to, proč jsou ta zvířata zotročena, je důsledek nějakého problému v té společnosti. A těch důsledků je mnoho. A možná zjistíme, že jsou vedle nás skupiny lidí, které chtějí také změnit ten problém, kterým je tahle společnost nemocná. Na to bych nikdy nezapomínal. Nevymezoval bych se proti ním, že nemají tu správnou dietu, požírají maso, jo, nebo pijou mléko. Neštítil bych se vůbec toho, použil bych všechny dostupné prostředky, jaké máme k dispozici. Protože moc to zatím nevypadá, že bychom měli vypouštět zvířata z klecí. A ano, využití všech dostupných prostředků, o tom v podstatě jsem už mluvil mnohokrát a mnohokrát předtím. A asi bych se jako vůbec nebal žádných dostupných prostředků, protože pokud se něčeho budeme bát a nevyzkoušíme to a stáhneme gati už před brodem, tak si myslím, že zavřeme si spoustu cest, protože většinou ta řešení těchto globálních a složitých problémů bývají mnohokrát často jednoduchá a velmi kreativní. A to je možná ode mě pro tuto chvíli vše a otevřel bych nějakou jako diskuzi nebo dotazy nebo připomínky. Tak máte někdo něco takového u sebe? Když jste říkal, nespoléhat na tu dietu, takže prakticky jsem to pochopila tak, že klidně pokračovat v tom jíst maso, ale začít jinde, nebo jak to jako mám brát? Myslím si, že dieta je velmi jako dobrý příklad toho, že je možné žít bez masa. Jo, to je jako praktický příklad toho, že ten ideální svět, v tom ideálním světě bych neumřel hlady. To je důležitý, protože to je první strach, který nastupuje. Co budu dělat, když nebudu zotročovat zvířata, nebudeme zajímat, zabijede, chcípnu hlady. Jako dieta jako je v pohodě, já nežeru maso, klidu. Ale je strašně důležitý toho se nezastavit. Jo, to je prostě něco jako, když obuju běžecké boty, a mám běžecké boty, já jsem běžec. Ne, tak když už mám ty běžecké boty, tak musím prostě vyběhnout na tu trať a směřovat tomu cíli. Tak to bylo myšleno.
Jestli někdo nechce říct nic jiného, tak já bych jenom poznamenal, že souhlasím s tím, že nejlepší by bylo využít všechny dostupné prostředky, ale někdy je trošku problematické ty prostředky kombinovat. Konkrétní příklad, když se chceš bavit s politikama o změně legislativy a ti politici si budou myslet, že máš něco společného s těma, kteří vypouštěli ty zvířata z klecí, tak oni se z toho prostě nebudou bavit. Protože se samozřejmě obávají, že si s tím budou lidi spojovat a tak dále, že jo. Takže není to tak jednoduché. S tím souhlasím, ale já netvrdím, že bychom měli zakládat jedno centrálně vedené hnutí. To, z čeho bychom měli vycházet, je společná filozofie a vytvářet jako různé skupiny, různé struktury a různé tlaky na ty jednotlivé participiální problémy, které v tom velkém cíli máme. Takže ano, pokud chceš vytvořit skupinu, která chce jako velmi nějakým způsobem teď a tady zlepšovat zákony, tak asi těžko budeš podporovat někdo, ty zákony porušuje. To chápu, ale někdy mám pocit, že někteří členové z veganského hnutí si myslí, že to je jediná, ta jediná správná cesta. A toho bych se jako strašně chtěl jako vyvarovat. Nemyslím si, že bychom měli založit nějakou novou veganskou stranu, která bude úplně skvěle zelená, environmentální. To není to, co hledáme. To, co hledáme, je spolupráce mezi mnoha skupinami. Z praktického hlediska, aspoň tak to vnímám já. A klidně nepřiznaná spolupráce. Mně to je jedno. Můžu se zeptat ještě na ten hliník? Tak tam jde jenom o to utrpení těch lidí, nebo... Já celkově jako ta povrchová těžba nebo jakákoliv těžba nerostných surovin jako přináší jako ohromnou jako environmentální zátěž. Ale tyhle věci by se poměrně kolem odpadu dali řešit poměrně elegantně. Stačilo by na to mít pár efektivních zákonů a změnit návyky lidí. Ale protože jsme líní do značné míry a nevytváříme ten tlak, tak nejsme schopni to moc jako prakticky řešit. No. Myslím si, že třeba jako nějaké jako bezobalové obchody a tlak na to, abychom nevyužívali suroviny, které jsou environmentálně náročné, je to reálné a dostupné a i kdyby každý měl od státu nafasovat 140 pratelných sáčků, tak by to bylo řešitelné. Jakkoliv, jako dovedu si představit. Tam je, podle mě největší problém je v lobby výrobců jako těch jako obalů. V lobby těch lidí, kteří vlastní ty doly, kteří z toho mají jako neuvěřitelné množství kapitálu a tím pádem velké množství moci. Jo, tam věřím tomu, že i kdybychom se nakrásně měli ten nejlepší model, jak to řešit, tak to, na co narazíme, je právě ta politická moc těch lidí, kteří ten hliník někde těží. Takže pro nás nejenom je důležité udělat takovou společenskou změnu, která tomu předejde, ale je důležité udělat i takové mechanismy, aby ti lidi, kteří profitují z utrpení zvířat, už dále neprofitovali a neměli žádnou politickou moc. Můžu se ještě k tomu zeptat na to, jestli je teda pro mě etičtější vzít si jako věci zrovna kraje v plastu versus v hliníku. Já na tvém místě bych to neřešil a sledoval bych ten jako větší záměr a to je osvobození zvířat. To, na to jsem narážel, tak jako přemýšlení o tom, zda jsem etičtější či méně etičtější vegan, zda konzumní volba téhle cizrny je lepší nebo téhle cizrny je lepší, to k ničemu moc jako nepovede. Ty potřebuješ mít jako globálnější, podle mě, efektivnější změnu, než to, že se rozhoduješ v daný moment v daném supermarketu. On už je docela jako problém to, že do toho supermarketu jdeš a že vůbec mezi sobou máme tyhle vztahy. Rozumíš mi? Jako ten problém je mnohem globálnější. Nevěnoval bych tolik energie do toho, který jídlo je úplně jako super etický. Protože ten systém, tak jak celý je nastavený, profituje z utrpení těch zvířat. Já jsem spíš proto, abychom se vegansky jako najedli, posilnili a nabrali sílu a šli tvořit tu změnu mimo ten supermarket, mimo ten nákupní košík. To si myslím, že je mnohem důležitější. Takže neetičtější cizrna je ta, kterou jíš na schůzi, během které se jedná třeba o demonstraci nebo o blokádě nebo o něčem takovým. Víš, co myslím? Že veganství je sice fajn a masokombináty se zvířata mají hrozně, ale když člověk i jedinec přestane jíst to maso, tak tomu stejně nepomůže, protože se zvířata budou zabíjet dál a pořád tak budou chovaná. Takže co s tím víc může člověk dělat, než jen to, že to přestane jenom jíst? No, možná jako veganismu zanedbali jednu věc a to je reflexe hnutí v minulosti,
která se o podobnou změnu snažila. Myslím si, že částečně bychom se mohli inspirovat u hnutí za volební práva žen a u hnutí, které se snažili zrovnoprávnit Afroameričany s bílými Američany. Myslím si, že jim říkali úplně ty stejné sračky, jakože černoši, ti jsou prostě lidi, ti prostě nemůžou být s námi rovnoprávně, nebo ženy, ty prostě mají menstruaci a jsou strašně hysterický, ty nikdy nemůžou dostat volební právo. Pro nás tady a teď je strašně důležitý udělat jako ten symbolický akt. Já prostě jsem schopný, ochotný žít bez těch jako zvířat, je to možný, koukejte na mě. A pak ještě dál udělat ten krok druhej, a to je organizovat se a vědomně participovat na té změně v té společnosti. Co víc můžu udělat, tak spoustu. Je tady obrovská jako škala jako různých jako aktivit. Jo? Nechci teď jako na někoho tlačit, aby se hned organizoval nebo něco zakládal, ale bylo by to dobrý. A jestli můžu říct konkrétní radu, tak stačí se obrátit na nějakou skupinu organizací, která už se tomu věnuje. A s největší pravděpodobností se podaří najít něco, co by ten konkrétní člověk mohl dělat. Každý má něco, co ho baví, něco, čím se zabývá. A s největší pravděpodobností existuje způsob, jak to využít v té cestě za tím společným cílem. Když to tady tak bylo řečeno. Takže kdo chce, hledá způsoby, kdo nechce, tak ten si nějaký důvod vždycky najde. Jo, ale já už jsem byl v mnoha jako různých skupinkách, které řešily jako různé problémy. Já nemyslím si, že to je až takový jako problém se do něčeho zapojit nebo něco řešit. Nebál bych se toho. Máme jako velkou sílu, kterou si ani neuvědomujeme. Má ještě někdo nějakou otázku? Jo, a nevěděl by ti, kdybys to řekl do mikrofonu, protože ono se... Jo, dobře, tak já to zopakuju. Takže jako začátku si vlastně říkala, že vegani nemají žádnou jako jednotnou definici. Třeba jak zrovna ty konkrétně jako definuješ jako pro sebe jako veganství, co do toho pro tebe spadá a co už je třeba úplně jako zbytečný. Jo, tak jaká je moje definice veganství? Nerad bych se teď stavil do role nějaké jako autority, která vám to teď vysvětlí, protože než to řeknu, tak řeknu to nejdůležitější a to je, aby každý o tom popřemýšlel sám a nespoléhal se na druhé, že mu to vysvětlí. Protože ten problém, v jakém jsme, je, že se neustále ptáme těch druhých, a jaká je ta definice toho veganství. Ne, já si myslím, že každý z nás by tu vizi měl mít a měl by se snažit prodiskutovat a říct ostatním. A tak já to teď udělám, první krok, ale pak doufám, že začnete vy taky. Podle mě veganství, nebo to slovo, by mělo zahrnovat všechna hnutí a měla by to být etika, která zahrnuje všechna hnutí, které se snaží o osvobození všech živých bytostí od útlaku. A zahrnuje do toho i lidi. Jo? A myslím si, že je to velmi široká definice, ale myslím si, že by nám to mohlo do značné míry překlonout takový ten problém jako ty diety, a těchto věcí. A možná je to jako příliš vágní, potřebovali bychom jako někoho chytřejšího, než jsem já. Co já vím, ale mně jako fakt jako stačí to osvobození všech lidských bytostí od útlaku. Teda všech živých bytostí od útlaku. Tak. Já bych se vrátil k těm přímým akcím za osvobození zvířat. Já mám spíš takovou otázku na tvůj názor, protože není to podle mého názoru tak dlouho, kdy i tady v Čechách, v českém prostředí, mě tak třeba 5 let zpátky, bylo naprosto běžné, že veganky ty přímé akce otevřeně podporovali, fandili jim a považovali je fakt za dobrý. A v dnešní době to tak není, podle mého názoru. Máš ten dojem taky a pokud ano, tak máš na to nějaké vysvětlení? Je tady otázka, že změny veganského hnutí nebo vůbec veganů a veganek k přímým akcím na osvobození zvířat, tady je názor, že před 5 lety ta podpora byla mnohem jako širší a otevřenější a teď je to horší. Nebo jako není to tak vřelé, jako back in days. Můj názor na to. No, já si myslím, že jako před 5 lety, kdo byl vegan, to pořád podporuje. Ale problém je v tom, že to teď je třeba 10% v rámci jako toho veganského hnutí. Za 5 let jsme se jako ohromně jako rozrostli. Nevím, kdo je tady vegan díl než 5 let. Možná půlka? Výborně. Tomáš. 2, 3, 4, 5, 6. No tak a zbytek prostě do toho přišel a snaží se nějak jako tu cestu jako objevit a je jako na nás, na těch jako starších, abychom jim to trochu
vysvětlili. Ne, dělám si srandu. No já si myslím, jako, že problém toho veganství jako takového je do značné míry jako neschopnost komunikovat to, o co nám jde dovnitř. Že použili jsme velmi efektivně jako Facebook a internet a velmi jako prakticky jsme popsali, jak dospět k tomu, abych nemusel požírat ta zvířata, ale do značné míry nám během té komunikace a předávání a velmi rychlého růstu uniklo jako spousta dalších důležitých věcí, proto tady stojím. Můj názor na osvobození zvířat, osvoboďme jich, kolik jenom můžeme. Jo, samozřejmě, nechtěl bych nabrat k porušování zákonů, protože je to ilegální, ale Martin Luther King říkal, že zákon, který je nespravedlivý, není žádný zákon a s tím souhlasím. Jako podle mého názoru, a ono to tady i zaznělo, to prostě rezonuje s tím, že určitá část toho hnutí z toho má strach. Jo. A zároveň si ale myslím, že to jsi říkal i ty, že my se k tomu nemusíme hlásit, ale zároveň bychom to neměli házet přes palubu. Jo, ale to, co se tady podle mého názoru děje, je to, že to některé ty skupiny, které mají na srdci práva zvířat a jejich osvobození, tak to stále dělají. Že prostě odsuzují ty radikální aktivity, přímé akce. Jo, jasně, no. Já jsem teda, tady je otázka na to, že... Jo. Já teda jsem zaznamenal dva případy, kdy, jako otevřeně, kdy ty organizace hodily prostě Animal Liberation Front nebo vůbec ty přímé osvobozovací akce přes palubu a to byl obraz a svoboda zvířat. Ale přijde mi, že obraz si prostě zvolil jako jinou metodu a jiný jako způsob práce a to je prostě jako úmorný vyjednávání s politikama a prostě vyjednávání jako nějakých jako zákonů, což třeba je metoda, s kterou Animal Liberation Front nikdy pracovat nebude, protože pro ně je to něco neuchopitelného, protože oni nikdy se státem spolupracovat nebudou na základě jako těch etických principů, na kterých pracují. A jako, já nevím, no, mně to přijde prostě jako pochopitelné, že ten obraz je hodil prostě přes palubu, neschvaluju to. Na druhou stranu, pokud opravdu chtějí docílit nějaké legislativní změny, tak nějakým způsobem se s tím jako vyrovnat musí. No. A Nejsem si jako úplně jistý, že tenhle jako konkrétní případ, o kterém se teď bavím, byl jako vykomunikovaný špatně. No. To zjistíme až po nějakém čase. Já zatím ani nevím, jestli to je dobře nebo špatně, ale pokud teoreticky by se podařilo přijmout zákony, které zlepší pozici těch zvířat, otázka, jakým způsobem si zákon ještě budou vymáhat, to je druhá věc, ale pokud minimálně aspoň ty zákony by byly přijaty, tak myslím si, že, jako, že těm jako konkrétním zvířatům, a ať už jsou to jako prostě zvířata v těch kožešinových farmách nebo v těch jako psích množírnách, jim je jako jedno, jaký máš jako názor na tohle nebo na tohle. V tomhle asi jsem dost oportunista, no, přiznám se, ale já asi už jsem rezignoval na nějakou ideologickou čistotu, já asi asi bych použil jako fakt jako co je po ruce, no, ale jedna věc je politika. A druhá věc je asi to, co si jako fakt myslíš, no. A myslím si, že už asi musím začít trochu hrát tu politiku. Ano, tam byl vzadu první dotaz. Na to nebudu odpovídat, další otázka. Ty jsi z začátku říkal, že když bychom, že třeba ten Babiš má takovou moc na médii, že by se pak stalo něco, nějaký plat na to, tak v těch médiích by je to projektní veganství. A vy můžete hledat, že budete třeba nějaký zvířata, tak jestli si myslíte, že už prostě pustíte někde nějaký králíky, tak jestli na to z těch médií, to je strašně důležité, jak se to osvobozování zvířat provádí. A první článek, nebo vůbec jako ten konsensus Animal Liberation Front je na tom, že nesmí dojít k poškození zdraví žádného živého tvora. To jsou zvířata nebo lidi, nebo aspoň ke ztrátě životu. Když už to jinak nejde. Nebo ne to stejný. Dobře. Jo, zákony jsou tak, že ty zvířata můžou být mají někoho člověka. Jo, ale my jako vegani bychom neměli být spokojeni s tím, že zvíře je majetek. Prostě pokud kritizujeme antropocentrismus a pokud se cítíme být rovní se zvířaty, nemůže to být majetek. A měl bych do značné míry ignorovat, jak se na to ta většinová společnost dívá. Měl bych tu změnu už žít tady a teď. Ano, pokud někdo odcizí takové množství krav, že
to Babišovi způsobí nějakou újmu, bude to ochotný komunikovat v médiích, což je dost nereálný, protože to je fakt hrozné číslo krav, to nevím, kam bychom to dali, ale pokud by se to stalo, tak minimálně by to byl exemplární příklad a aspoň by to otevřelo tu diskuzi o tom, jestli to zvíře, teda ten majetek je nebo ne, a nakrásně by se to dalo klidně otevřít u toho soudu, kdy prostě tam jako sedíme a obhajujeme to své právo. Protože máme tady jako paralelní jako příklad, a to je právě otroctví ve Spojených státech, kdy taky na jihu bylo ještě legální, na severu už otroctví legální nebylo a existovala jako skupina lidí, která vytvářela jako podzemní cestu pro lidi, kteří uprchli z otroctví a celá ta činnost byla nezákonná, byli to perzekováni, v médiích vycházely články o tom, jak poškozují práva majitelů prostě otroků a ti lidi také byli u soudu. Ale já osobně považuji tenhle jejich boj a tuhle jejich činnost za morální a legitimní. To, jestli to je legální nebo ne, to je současný stav, ale nemělo by nás to omezovat a měli bychom myslet na to, že ten stav musíme změnit. A jestli by to spustilo hejt nebo ne, no tak klidně, ať to způsobí cokoliv. Já myslím, že vůči jako zvířecím utrpení je tady tak jako hluboké myšlení v téhle společnosti, že i ten hejt je možná trochu jako změna k lepšímu než ticho. Jo, já jenom poslední reakce tady na to slibuju. A bude to přímo i tady, co kolegyně řekla a souvisí to i s tím, o čem jsem mluvil prvé. A dobře, tak stane se něco, že nějaká skupina lidí osvobodí nějaká zvířata a v médiích se strhne teda ten hejt. Jo? A myslím si, že právě v tuhle chvíli by ty ostatní skupiny, které se snaží o legislativní změnu, to neměly kritizovat. Jo? Myslím si, že by minimálně měli mlčet. Měli by k tomu, neměli by se k tomu stavět opovržlivě a odmítavě. Jo? Protože ve chvíli, kdy se to stane, kdy oni řeknou, jo, my jsme ti hodní a oni jsou ti zlí v kuklách, který porušují zákon, tak jenom vytvoří prostě nějaký hnutí, který ho jenom rozštěpí na menší fragmenty a tím pádem ho celkově oslabí. No, já bych tomu ještě dodal, že v minulosti, když jako byla taková jako dynamika mezi jako tím, jako těmi radikálnějšími postupy a mezi těmi méně radikálními, tak většinou ti méně radikální jako měli takový jako dobrý přístup, že řekli, nesouhlasíme s tím proto a proto, ale chápeme, proč to udělali, protože příčiny tohoto jednání jsou takové a takové a takové. A tak si myslím, že by to bylo jako dobré komunikovat, protože ve chvíli, kdy prostě dostatečně nevysvětlím to, že zvíře není věc a odsoudím osvobozování zvířat, tak přistupuji na hru většinové společnosti a v podstatě živím ten kulturní, starý, zažitý obraz toho zvířete, které to zvíře je prostě věc a zdroj něčeho a je to něco méně než bota. Doznačně mi, když spousta zvířat je levnější než nějaké jako nové adidasky, no. Což je dost smutný. A jestli můžu ještě krátce tady k tomuhle, protože to, co jsem mluvil o tom obrazu, o házení přes palubu a takhle, tak z pohledu člověka, který je v obrazu od začátku, to vypadá zase trošku jinak. A já bych jim o tom chtěl dodat, že ono to strašně záleží na tom. Je dobrý pojmout, pokryt jakoby co nejvíce těch přístupů k tomu, jak směřovat k tomu osvobození zvířat. Ale každá ta skupina má ten svůj a snaží se být dobrá v tom svým. Ono se někdy může stát, právě protože ty přístupy jsou dost rozdílné. Takže kdyby to dělali vlastně úplně jakoby upřímně a říkali všem přesně, co dělají, tak by si navzájem škodili. Stejně jako člověk, který se jedná s politikama, může jakoby někdy vlastně úplně zničit tu svoji kampaň tím, že řekne prostě, jo, vypouštění zvířat ze sklecí je v pohodě, i když si to myslí, ale neřekne to, tak úplně stejně ten člověk, který vypouští ty zvířata z klecí, by sám sobě uškodil, kdyby řekl, prostě jo, my vypouštíme zvířata z klecí a příští týden budeme zase a klidně se přijďte podívat a bude to v pohodě. Jo. Takže je to spíš o tom, že co kdy jakoby řekneš. A dost to souvisí na tom, jako s tím, v jaký fázi třeba ta kampaň zrovna je, ale je potřeba ty politiky, jakoby třeba i tu veřejnost, jakoby nějak připravit na to. Kdybychom s tím vším vyrukovali na ně, a to je i stejně, jako když se baví s člověkem o veganství, že jo. Je potřeba přistupovat jakoby nějak individuálně k tomu, a pokud ten člověk není připravený, aby si pešel na něho všechny ty informace, tak on to prostě nepobere. Takže... Já částečně souhlasím s tím, co jsi řekl, ale stejně si myslím, že, jako, že nad tím ještě jako pluje takový jako otazník a komunikujeme jako, komunikují ty jednotlivé ty složky toho hnutí mezi sebou. Protože jako úspěšně jako vedené kampaně za změnu, ať už to bylo v Indii, tyjo, v Americe, v Austrálii, tak vždy, nebo konkrétně i třeba to hnutí za občanská práva, tak vždycky tam byla nějaká jako úroveň, aspoň jako minimální komunikace jako mezi těmi jednotlivými složkami toho hnutí. A to si myslím je věc, která nám tady možná jako chybí. Ano, používáme různé přístupy, někdy možná půjdou proti sobě zdánlivě,
ale je velmi jako důležité jako mezi sebou to komunikovat a propracovávat to spolu. Jakože ve chvíli, kdy to ignoruju a vypustím jako co nejrychleji jako nějakou jako z mého pohledu co nejrychleji z nějakou tiskovou zprávu, abych to prostě nějak uhasil, tak možná jako bereme ze zřetele to jako větší dobro, nevím, no. Ale myslím si, že jako z historického hlediska to je pro mě asi nejdůležitější, protože to ukazuje nějaké jako poučení. Je důležité ty věci mezi sebou komunikovat, ať už je to jakkoliv. Máš někdo nějakou otázku, nebo skončíme ty moje chytrý keci? Jak bys si představil třeba tu komunikaci, jako nějaký výjezdní zasedání, jako ve veganský den, nebo setkání všech organizací, nebo... Stačí telefon třeba. Jeden blbý telefon. Stačí si zavolat. Poslat si mail, dopis, telegramy už se neposílají, SMSku. Můžeš to šifrovat, nemusíš, to je na tobě. Máme tady, žijeme ve věku totální okamžité komunikace. Myslím si, že to není jako vůbec žádný problém. A naopak, na čím více urodíš, tím lépe. Použijeme všechny dostupné prostředky. Mně se vlastně z toho celého, co tady dneska řekl, nejvíc líbilo to, ten důraz na ten společný cíl. To si myslím, že strašně chybí, že ty lidi právě jako ty skupiny mají každá tu svoji cestu. A myslím si trošku, jakoby, že my to děláme dobře, ty ostatní to dělají špatně, a neuvědomuji si, že jim jde vlastně o tu samou věc. Takže souhlasím s tím, že ta komunikace vázne a bylo by dobře s tím, že se dělat. Jo. A ještě jedna důležitá věc je, ve chvíli, kdy si myslím, že to dělám správně, je to pro mě dost antropocentrické. To, že dávám do středu těch věcí člověka. Jestli bychom něco měli dělat lépe tady a teď, je dávat do středu ta zvířata a posilnit ty, co tu moc nemají a dát hlas těm, co ho nemají. Tak já už to nebudu prodlužovat a děkuji za pozornost.